Dobrý den, dámy a pánové, vítejte opět u hry UFO Enemy Unknown. V minulém díle jsme jednak uctili památku našeho zesnulého přítele Franka Taylora a jednak jsme objevili tajemství báječného ďábelského odpalovače. Takže dnešní díl by se měl nést v duchu obrovských výbuchů a ještě větších výbuchů. V minulém díle, pokud si taky vzpomínám dobře, ano, objevili jsme nepřátelskou cizáckou bázi, takže na tu se dneska určitě vrhneme a já bych tím asi začal. Takže uděláme to, že... No tak, ne double click. Že vyzbrojíme naši posádku. Respekt, dva zranění. A já mi začínají docházet vojáci, Hergot. Budu muset nějaké nakoupit ještě pro jistotu. Dáme jim zbroje. Vezmeme si na to velkou kupu bouchaček. Ne, to se vzal moc bouchaček. Tak, malý odpalovač určitě, aspoň jeden nebo tři, dva. Nějak strategie bude úplně stejná jako posledně. Bude to naprosto, naprosto stejné. Já se podívám, kolik máme volných míst v obytných bunkách. 133 pouze. Uděláme to, že vyrobíme ještě jedny obytné bunky. Já jsem chtěl koupit vojáky. Aspoň 10. Tak jo, jdeme na to. Máme s sebou jak ďábelský, tak malý odpalovač, takže budeme zajímat a vybuchovat. A já udělám to, že si to uložím. Vlastně nemusím, protože jsem teďka začal. Opět, kdyby to byly etanolové, tak letíme domů. Tak, menší legísek, ale to je běžné. A já udělám to, že ne. Jo, vlastně Donaldovi. Donald je teďka moje druhá hybná síla. Takže to dám Donaldovi, jeden odpalovač. Granáty pryč, prosím, děkuji. Ďábelský dostane Jimmy. Tak, Manfred, ty dostaneš druhý malý odpalovač. Ještě rozdáme čtečky, mysli palovinné. Zase ty dáme někam dozadu úplně těm nepotřebným. Tak. Tak, ježišmarja, to se laguje. Respektive glitchuje, ale ono se to... spraví s tím, jak... A tak tohle je teda hrozný. Tohle je teda hrozné. Jste pane, takhle jsem to snad v životě neviděl. Nicméně je to úděl těch, co... riskují své životy a... Ne, je to nějaká špatná verze hry, já opravdu nevím. Proč se to stává zrovna mě, ale my si s tím poradíme, ono, nepřátelé tam vidět budou, tak co. Tak pole. Najdi někoho, zjistí, kdo to je pole. Pole, pole, kdo to je, pole, kdo to je, kdo to je pole. OK, tady máme naši základnu, takže hnedka, respektive centrum, no to jsem nechtěl, tady máme centrum základny, takže tam hnedka vlítneme. Já pořád nevidím nikoho, takže... Tady je to samý zelenáč, kromě Ronnieho. Zelenáč musí být samozřejmě první. Tak běž tamhle. To by byl jeden start a ježiš, to je hrozný. A Dieter, ty jsi měl jít nahoru, blbče. Odpalovače. No, nehybej se, když nechci. Kde máme ďábelskýho? No, tady ho máme. Měně riskantní pohyb tady teďka dělám, ale věřte tomu, že vím, co dělám. A já nikoho nevidím. Kde ty budou naskládaný, to nechci vidět. Tak. A hlavně kdo to bude, já furt nevím, kdo to je. No, tak dáme jim kolo asi. Po někom stříleli, ale... opravdu nevím, po kom nebo proč. Tak se mi ukažte, nedělejte krávu. Pole, opatrně. Ať tě nedostane grafický glitch. Tohle je nebezpečná zóna, tohle je špatná zóna.
No, všiml jsem si, že tyhle glitche se týkají jenom typických vlastně typických místností a třeba tady u toho se mi to nikdy nestalo, takže opravdu nevím. Tady u toho taky ne, takže to je jenom špatně sestavená báze, není to nic horší, než by to být mohlo. A když se přesto dostaneme, u čeho jiného mi to nedělá, tak... Kde jsou? Kde jsou všichni, ty vodě? Teď bych měl už mít tak 3 zabitý aspoň. Prostě není možný tohle. Podíváme na mapu, tak uvidíme, že to je, že mapa je taky rozbitá. To bude strašná mise. Není to nějaký neviditelný úkon třeba, nebo existuje něco takového vůbec? Leviti, no tak jsem se nemusel bát vůbec. Pokud se teda trefím. OK, Jimmy, ty jsi blbě, ty jsi nechráněný, takže ti musíme poslat někoho na pomoc, ale ne. Ty jsi byl hodně dlouho nemocný, viď? Parak. Tady pes jako kráva, já jsem si ho nevšiml, tak to je dobrý. Franci. Franc! Schissen! Sehr gut, Franz. Iwasaki? Tak ho zapte na proto. Tak jo. Máme tady ještě někoho schopného? Byla řečnická otázka, na kterou se neodpovídá, protože odpověď by byla ne. Oni střílejí do těch prasen, oni střílejí do vlastních prostě. Nebo jestli se jenom zbláznili. Já jsem se asi zbláznil, tohle nedělej, tohle nedělej. V tom centru jich musí být nalezlo jich aspoň 8, protože to není možné a tady taky někdo bude. Tady bývají leviti vždycky. To je sázka na jistotu. Boom. Tak. Bohužel nevidíte, že na něj ukazuju vtyčený prostředníček, ale... Přesně to na něj ukazuju. Tak, podle toho, co jsem slyšel, tady bude ještě jeden parak. A tady stojí někdo vedle mě. Parak. Pravda je to asi takový neposlušný pejsánek. Podle toho, že do nich neustále střílejí. Takže mi teďka bude mít velkou spoustu killů. Tak. To je to samozřejmě jednodušší, když to bude koncentrované. Nebudeme mít vůbec žádnou práci s tím. No ve vzduchu hádně nebude. Mám to štěstí, že leviti jsou jenom pistole, že mají opravdu jenom ty pistole. Franci, ty to mám ještě jednou tady pro jistotu. Jo, to jste krátký chlapi. A já tady vlastně zabijím, aniž bych se na ně díval, ale... Jak jsme viděli minule, tak ty důležitý lidi budou v tom centru, hlavně si musíme dát pozor na to. Tady to zbude divnej. Mně si musíme dát pozor na to, že jestli některý z nich bude mít ďábelský odpalovač, tak... Aby mi to nevypálilo do obličeje. To bude asi největší nebezpečí a... Už to bude celku v sajku. Tak ještě někdo tady chce... Laserovou rtěnku. OK, jdem dovnitř. Ha! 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 Nikdo tady. Ha! Ha! Vidím tě. Člověku sebere to napětí, když se nemá čeho bát. Tak jo, malý odpalovač. Potřebujeme tady nějaký malý odpalovač. Kde máme Donalda? Donald byl někde v druhém týmu, jestli se nepletu, že? Donalde! Pole. Takhle vítáš hosty, Hergot. To nějaký váš domácí zvyk, nebo... Ok, doufám, že není za mnou. Je za mnou, že jo? Není. Ok. Manny. Potřebuji Donalda, dejte mi Donalda.
Doný, Hergo, nedělej. Tady seš. Je tě potřeba, hochu, běž. Běž, Foreste, běž. OK, my se tady zatím porozhlédneme. Ale teda musím konstatovat, že tohle je hnusná mapa. Nicméně nebude potřeba těch velkých nebo těch nepřátelských bází moc. Vlastně nemusíme na ně jezdit vůbec, když na to přijde, stačí nám velká, velmi velká ufa a tím vlastně získáme, co potřebujeme. Vidíte, ty jsi vůbec neměl chodit ven, hochu. Tak, koho tady máme? Vidím dva. Tak se podíváme. Tak mi jde o to, aby mě tam nehodili tím odpalovačem něco, takže potom bude muset zase zalíst. OK, kde máme druhýho? Druhýho zvěda. Druhýho zvěda máme tady. OK. Čtečka mysli, hopla hopla, jeden je tady, druhý je hnedka vedle. Tady je navigátor, který už je podělaný strachy a vedle něj. Takže tohle jsem vyzkoumal, ne tohle jsem vyzkoumal a inženýr. Takže velitel tam ještě někdo schovaný. Takže tam budou tak tři, možná čtyři ještě. Respektive celkově. Že by to tak odpovídalo. Takže Doný, kde seš? Bez tebe ani ránu. Už se sem trmácíme kvůli pitomým elitům, levitům, tak z toho taky něco máme. Tak ještě to radši projedeme. Leviti jsou nevyspytatelní pitomci. Teda, že bum bum nebude. Je docela mrzí. Ještě tady jsem vlastně prozkoumával tuhle oblast, která je taková nevyspytatelná hodně. Tak hop, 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 hop. OK, kde máme? Ty jsi teda odpočatý, ne, tebe odpočneme a... OK. Takže na tři. Jedna, dva, dva bůl, teď. OK. Bujaka! Takže ty jsou dole. Otázka, jestli tam ještě někdo. Není. To bylo trapné, my jsme museli velitele a vůdce tím pádem zabít. Ne, to bylo trapné, tohle hodnocení sice výborný, ale nemáme se vůbec za co chválit. Získali jsme čtyři živý cizáky, no tak to je fajn. Nějaké povýšení, že blabla. Dostatek vybavení, něco mi došlo, já si myslím, že to budou rakety do malého odpalovače. Ne, těch je jich dost, je to hodně, nevím co držkujou. Tak já zase odeberu ty nepotřebné srágory. Nechám si jich 10, tak já bych mohl něco vyrábět možná. Koukala. Na šedlo s nosičem, což je docela zábavička, tak zkusíme vyrobit. Myslím, že to je ten ďábelský odpalovač, jestli se nepletu a... Za 20 hodin, tak to je bomba. Hotové sklady. Konečně si můžeme trošku zas vyložit. Tohle teďka, jo, tohle budeme vozit, aha, my nemáme rakety, no. Tak budeme vyrábět rakety. A nemáme Elerium, to znamená, že musíme na hon Eleria. Na lov Eleria, na sběr Eleria. Výroba... Napadá, že já jsem tu raketu nevystřelil a stejně mi to sebralo. To znamená, že pokud já... Já je nesmím nabíjet. Musím je nechávat mimo, až dokud je budu chtít použít. A stojí 3 Eleria, takže jich vyrobíme 10. Takže toho Eleria zase tolik není. Pár nových rekrutů, takže hnedka trošku velké, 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 velké. Je to zásobárna nebo místo teroru? Uvidíme hned. Neuvidíme. Měl jsem tam poslat jednotky. Pozdě bicha. Velmi malé, nuda, nuda, nuda. Tohle se, ale kdo to je velmi malé. Tohle se střelíme a necháme být. A ono jde do vody.
Bye. Můžeš se. Jo, můžeš. A to máme tak jako při jednom. Čau. Všechno do vody. Tak to je paráda, jak se mi to líbí. Tak zkusíme udělat pár malých hův, protože je tady pořád šance, že z něho získáme nějaké aledium a já ho opravdu potřebuji nutně. Jenomže to by to vlastně všechno padat do vody. Hergolita Evropa je tak velká. Všechno padá do těch pitomých zálivů. Střední, no. Je pryč. Tak máme hotový výzkum. Fuzní koule. Já mám pocit, že tohle používat nebudu vůbec, takže dáme zkoumat radši ty zajatce, co tady máme, než nám umřou. Navíc nám to asi moc neřeknou, ale... Obyté buňky, dobré. Co nám pověděl? Tak takhle vypadá, když mění. Cizácký původ, ano. A je to pomalu. Musíme tohle zkoumat opravdu, to nás potom zavede na jejich bázi. Já ještě vyzkoumám navigátora, vidíte, že těch vůdců jsme měli víc. A jsem tam měl ještě nějaké resty z minula, když jsem zkoumal pouze zbraně a vůbec jsem se nevěnoval. Nevěnoval ničemu jinému. Tak. Splníme si svoje závazky nad Amerikou a zničili jsme to přímo. Že kdyby teoreticky dopadlo, tak se houby děje. Cizácký teror. Když cizáci terorizují město, vysazují speciální síly s výjimečnými schopnostmi. Civilisté jsou přímo ohroženi a vláda je nucena evakuovat celé oblasti. Hlavní účel této aktivity je vytvořit atmosféru hysterie a přímě tak vlády ohrozit projekt XCOM. Takže kdybychom nejezdili na místa teroru, tak vlastně by nám ustřihli finance. Tu fričku nepotřebujeme, my už nejsme závislí vůbec na... Něco mi to dalo, dalo mi to dekodér hyperbolum, takže ten já vyzkoumám. Což jsem už někde zmiňoval, že mi to vlastně pomůže určit na UFech, kdo se v nich nachází. Máme tady konec měsíce a to v prčicích, které jsme dali jenom jednu bázi a to je všechno. Vůbec nic se neděje, takže... Jsem docela zmatená, myslím si, že budeme zakládat novou bázi. Jak jsem povídal vlastně v Austrálii. Tak co se bude hodit teďka? Vůdce. Tak, ulítne, ale zkusit se to musí. A vybudujeme si dekodéry hyperbolum. Je to sice drahá sranda, ale v budoucnu nám to určitě aspoň jednou zachrání život. Hergot, nic se neděje. Tak tebe zničíme. A nepadej do vody. Ne. Tak. Aspoň měli skoro měsíc půst, takže chlapi jsou natěšený. Vrazi jedni. Tak tohle necháme ležet. Ne, necháme to ležet. Sranda musí být. Když to máš, tak to ukáž. OK. Hop. Koho tady máme? Na Viti. Takže to UFO je v cajku, ať je to v cajku, prosím. Tak jo. Dámy a pánové, je čas sklizně. Jdeme radši dál od našich nástrojů a župata. Bupata. Bujaka. Máme sklizeno. Ach jo, to je sranda. Já jsem si mohl vzít tu svůj nosič těch střel, že no, tak příště. To UFO, jak no, je zničené zase do psích. Tam ještě, tohle jsem nechtěl vůbec, tak. Pole, běž to zkontrolovat, pole. Jimmy, pušku, jdeme. Jsem si mohl myslet, nikde nikdo.
Ale se mi líbíš, jak seš na tom? 61 přesnost jenom, to se mi líbí. Ne, zase byl nějaký schovaný prdola, já ho zase budu hledat, jak ne, už ho mám. Takže, mysl úspěšně zbytečná. Ach je. Je ve vodě. Necháme. Jsem tu bázi neměl ničit, jako to já jsem si měl nechat. Takže něco jsme zkoumali, zkoumali jsme velitele, to nám nic neřek. Vůdce, to nám nic neřek, takže zkoumáme ještě velitele. Já založím tu bázi. Ať máme do příště nějakou a srandu, ať pokryjeme i to Japonsko, tak to hodíme někam do Indonésie. Indonésie je vlevo nebo vpravo? Jméno báze. Nevím, třeba Květoslav. Že standardní procedura. Takhle nemá vůbec cenu. Zase nám nic nepověděl, že si přijme na ten cizácký původ, ať nám teda řeknou, odkud jsou. Jako bychom to nevěděli. Z Marsu. OK. Pojď ke mně blíž. Teď. No, jdeme na to. Zase jsem si nevzal ten svůj fúzní vozítko. Auto. Okay. Tohle necháme. Ne, vezmem si to. Sektaní a UFO je v celku, no tak to mám radost. Hoppa, hoppa. Ještě najdu vhodný objekt, který by se dal zničit, a já už ho vidím. Paráda. Vypustit střelu. Tak, jestli tam je, tak už tam není. Nebylo tam. Nevadí, museli jsme to zkusit. Zaguvěry. Uf, jich ještě pár bude, tam že nemoc. Kdo si jenom samé pistole. No, jsi si spomohl, ty blbečku, vidíte, že mi neobral vůbec nic. No. Že někde venku, to se dosadím, že už není mrtvý, tady není vůbec nic. Tady bude, teď! Vsadu. Jo, kdo zase má toho malýho zmetka nahánět? Já mám tě. Jimmy, jsi čím dál tím horší poslední dobou. Srovnej se, chlape. Ale Lerium, to se dá. Hodnocení OK, sklady v Květoslavovi, takže co musíme ještě jedny sklady. Máme tam ten dekodér. Dáme tam cizáckou celu. Je zřejmé, že na Zemi bojujeme předem prohranou bitvu. Cizácké hordy nás početně převyšují. Jediná naděje lidstva je potlačit cizáky v jejich zdroji. Náš výzkum ukazuje na nedalekou operační bázi v našem slunečním systému. Ale si zákuje toto místo centrem staré civilizace. Datovanou před lidskou historií. Musíme určit toto místo co nejdříve. Nicméně musíme zajmout a vyslechnout si zákého vůdce, abychom získali detailnější informace. Na palubě větších z UFO se pravděpodobně nachází alespoň jeden cizácký vůdce. Takže musíme jít na velká UFA, abychom se dozvěděli víc.
Tak jo, máme tady něco, nemáme tady nic, takže si dáme, že chirurgii. Teď už to je opravdu zase jednu ruku nezajímavé toho vůdce, tak celku na něco zkoušet. Načíst nebudu, to je nuda. Vyskováme se kyberdiska, abychom zjistili, z čeho se dělá. Je docela zajímavé vždycky, protože to bouchá. Vitaminky. Že to tady pomalu, ať začneme zalidňovat. Já jsem měl dát vyrábět toho mstitele, no. To jsem mohl dát už před měsícem, jako. Zdrojů je na to spousta. Hop. Bude to v noci. Možná. Nebude to v noci. Je zničeno, nebude to vůbec. Kyberdisk je dobře stíněn a je zvláště... Netuším, jak to má být. Zvláště odolný proti explozivní munici. Primární antigravitační systém je příliš zničen na to, aby bylo možné porozumět jeho funkci. OK. Musím získat živého kyberdiska, ale to se mi s ním nestane, protože to ani nejde. Aby se získal fúzní obranu, ať je sranda. Další sklady. A dekodéry máme hotovy. Tak, vidíte, co tady krásně máme. Střední, velmi vysoko, loď únosců, levit, cizácké únosy do jihovýchodní Asie. Takže počkáme, až malinko popoletí a jdeme na něj na sráče, pardon. Tohle je střední UFO, takže tady bychom vůdce nějakého schopného hledali marně. Já doufám, že se začnou ukazovat velmi velká UFA. Myslím, že by možná bylo mým dobrým krokem, abych nechal ty menší UFA na pokoji. Protože jsou to vlastně zvědové a mohli by sem přilákat právě ta velmi velká. A já vám ukážu to, o čem jsem mluvil posledně. Moji taktiku Šturm und Drang. Co nebyl já? Ale proč se vlastně bojím, když tam nejsou vůbec žádný nebezpečný zbraně? Nebo nějaký jiný prevít. Kde seš prevíte? Tady seš prevít. To taky nebyl on. Dobře. Tohle byl on. Panečku vás tady. Jo, tohle je taková zajímavost. Tady je taková mezerka, kterou můžete prostřelit a zabít někoho fufu. To je docela... To je chyba samozřejmě, to se nemá stávat, ale je to docela zábavné. Tak já, pokud si dobře pamatuju, tak tady ta loď má palivové články dole, takže tady není vůbec žádné nebezpečí Doufám, že to vyjde, protože jestli ne, tak budu smuten. Vyšlo to. Ještě se to pak samozřejmě dá využít, takže tak rozbijete střechu a vlítnete tam s létajícím skafandrem, ale tohle ještě malinko krapítek účinnější. Tak, nicméně dolní patro musíme vyčistit sami, to se samo neumije. Tak já vidím, že to je trošku rozbitý, takže tady to by mohla být docela v pohodě. No, tady to by nemuselo být rozbité. Jsem vlastně sestřelil, mně to nedošlo. Tak, že to mám přesně namířené, nemám. Takže to mělo být přesně, jo.
Fuck you. Tam možná nikdo nebyl, ale bylo to efektivní, takže pšt. Jestli tam někdo byl a byl schovaný za dveřma, tak už se fakt asi naštvu. Takže tohle je rozbitý, ale... A to druhý by mohl být v cek. Oni to přišli oba dělat, se mě srandu. Úplně zpochybnili moji taktiku, když mení. Jsou vtipáci to. Ono se říká zbytečné plýtvání samozřejmě, protože... Co to zabiju? Tak aspoň jedno Elerium tady, nebo 50 Elerium tady bude. Když už nic. No ty se se mnou vyběhli, jako by to čekali. No, tak jsem vám ukázal teoretickou část mojí strategie, aspoň něco. Nějaké povyšování nezajímavé. Tak vidíte, že se Čína nasrala. Jsme Čínu nehlídali a oni nám ji teďka zabavili, to znamená, že tam někdy bude nějaká, já zkusím dělat ještě to, než zakončíme, že tam pošlu hlídkovat, protože si myslím, že bychom tam teoreticky mohli objevit bázi. Teoreticky. Dáme ho tam hlídkovat. Tak ne, nevadí, možná tam je, možná tam není, nevím. Nicméně to byly další dva měsíce, už máme 1. listopadu. Ztratili jsme Čínu. Takže nebudou žádný levný tenisky, ale to nevadí. Ještě tady máme pořád Vietnam. A já vám děkuji za pozornost a u dalšího dílu naschledanou.